Gallardo GT3, Martin Jermann. Krásavec, vše nádherný. Martin Jermann ho opřel o svodidlo při plné rychlosti ve švýcarském Sandursan minulý víkend, myslím, že bylo v sobotu, ještě během tréninku. Okamžitě psal do Lamborghini a vyžádal si náhradní díly, mechanici vše stihli. Jsme velice rádi, že tedy Martina Jermana, jinak českého reprezentanta s tímto krásným vozem Lamborghini Gallardo, vidíme na startu. Vy, kteří jste třeba chodili do Brna na epilog, tak vězte, že právě tento vůz tam v minulosti startoval a později byl zakoupen právě Martinem Jermanem pro závody do vrchu. A je třeba říct, že Martin s tímto vozem, který není zrovna tady na Ústecké na 20 úplně tím ideálním nástrojem, tak s ním jezdí opravdu velmi dobře. Pamatuju si, že i loni měl velmi krásné časy. Tak budeme držet palce, aby vše thank you.